Dámy a pánové, já vás tady mám mýho dalšího dílu na hru GTA Vice City. Jdeme na další tady mise, což bylo for Iron, bylo poslední, což bylo, že čtyři Iron je ocel, nebo čtyři čtvrtá ocel. A proto dobře. Ale dneska jsem si říkal, že bychom mohli dát nějakou tu misi s tím telefonem, protože říkám si jako, udělali jsme minule Averyho a Cortéze a dneska bychom mohli, to je moje auto. To je moje auto, jo, takže mě laskové nese. Mám hledání, ne, a dopr... Drej! Dobrý, jsme tam, ujeď! Co nám to začíná ten díl? Co nám to začíná pěkně? Ostra. Ale co už no? Co naděláme? Máme telefonek. Jak no respect? Tam no respect. Máme ten telefon. Nějakou lehkou misi, prosím. Roadkill. Mr. Teal, your help in eradicating those out of towners was invaluable to business. I have more work for you. A more hands-on approach. Your next job is taped under the phone. Yeah! Carl Pearson, pizza delivery, man. Kill him before Jordi, než on to kompletně udělá všechny ty roznášky. To mohlo být easy. Zas policajt. Mám to. To byla lehká mise, to byla easy mise. A teď už tu máme jenom... To nemáme telefon. Jdeme na Cortéze. Averyho si nechám úplně... Asi až na potom. Jedině, že by se mi objevil další telefon, ale to asi se nestane. Jdeme na Cortéze. To bude úplně easy mise, doufám. Jak good mise. Tak. Mise se jmenuje... Nemenuje. Ale hezky jsme zaparkovali svým způsobem. Dobré. Mal shootout. Tommy! Come and join me! This looks delicious, eh? Tap your snout. No, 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 no. Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption. Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual. This isn't getting me any closer to my money. Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue my business, but in the meantime, I have a valuable deal to close. A favor for a friend, Cortez? You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a courier who has obtained some valuable. Tohle mi si znám, tohle mi si vzpomínám. To je v klidu ještě mise. Měla by být teda v klidu. To je jako není... To je auto, ale asi vezmu tady tohle, tam to je poškozený. Tak máme se sejít s kurýrem v obchodě. Jo, mohlo být jako v klidu. To je, vole, problém. Nepotřebuji ammunition, mám zbraní dost. Idiota! Končota, to bylo kde, vole? To je GTA San Andreas, že jo? Jasně, končota. Tak jo. Co pak tady, co nás tu čeká? On bude asi tady, co? Ale přichystám si gunu, protože tady se bude střílet. Jak vypadá, vole. The rain, she's straight wet this time of the year.
What? Ah, Gamal? Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips. Oh, d'accord. Freeze Imperialist American pig! That is propriété de la gouvernement français! Hand it over! You American idiot! They followed you here! Shoot the bully! You've done too better, Mr. Smith! Jdi do piče. Táhni. Ohohohohoho. Ohoho. Ohoho. Dělej. A hned za ním. Pojď. What is that? Dělej. Ty pičo. Dobré, dobré, to zvládnu. Pozor, vyber zatáčku. Pojď teď. Problém. Problém. Dobrý, dobrý, dobrý. Zpědu. Dobré, mám to. Policajti. To radši objedu. Au, dělej. Au, au. Dobré, já vím, že skákám jak debil, nevím jak se běhá. Dobrý. Ha, máte po piskách, hoši, kdo vás tu přel? Hej, já tu mám další misi, tak jdeme hned. Guardian Angels. Tomas, I appreciate your coming. Forgive me for getting straight to business. Diaz has asked me to oversee a minor business transaction. Já jsem totiž většinou, a to přiznám, jsem to GTAčko hrál jenom kvůli tomu, aby dělal pičoviny, to znamená ne, jako čtverku a tak jsem, nebo San Andreas jsem hrál i na mise, ale Vice City a trojku tam jsem spíš dělal hovadiny. Dobré, v San Andreas jsem dělal hovadiny, v San Andreas jsem vždycky udělal tak 11 misí a pak jsem už dělal si hovadiny v tom městě, ale jako bez prdela. Ale jako jsme tu pro mise a ty mise jsou dobré, jako já. Já vůbec nechápu, proč jsem je nedělal. Já jsem je spíš neuměl. Tím pádem proto jsem dělal jenom hovadinu, protože když se zabavíte opak i těma hovadinama v tom městě, bo máte otevřené město. A je to fakt super. Asi proto no, jsem ty mise nedělal. To byl jediný důvod, no. To bude tak na kokot mise, já už to úplně tuším, ty vole. Já to tuším. Já to bez tak nedám. Já to bez tak chcípnu. Kde to je? Halo? Jo, oni mě tak vybavili. Super. Je, tu je zase tady ten. Jak se jmenoval? Lance? Ne? Hogging all the action, I see. Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use? Lance, I might just do that. Lance, the name's Lance, by the Lance, way. I know. Lance, Lance. Let's go. Ale asi půjčím tvůj káru, jo, starý. Dík moc. Dík jak cip. No,
Tak vyjedeme dolů a jedeme za tím Diazem. Takže by tam Lance měl být jako naše podpora. To potřebujeme. Jako dobré s náma. Sorry! Ty vaš krvavá stopa. Tak. Vlastně chápu, no chápu. Pak to máme, ono to je tady v té ulici, jsme se potkali s tím Lancem. To je v podobném místě, ale já hlavně nemám tu vestu tolik. Mám jenom 17 vesty, to je málo. Doufám, že to bude stačit. On Lance mě musí kryt. Jo, sorry, sorry. Tyjo, dobré. Dobré, dobré. Must be Cortez's new gun. Until more gainful opportunities. Jo, Cortez zbraň, jo. Já jsem člověk, ne zbraň. Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard. Dělá ruta nahoru, no. Připravím si tady tu gunu jejich. Kubánci. Diazův zdraví. Es que no me lo creo, man. Lenci. Ty koko drbnutý. Kryjte se, vole. Dobré. Ty vole, ještě vy, jo? My money. Don't just stand there, you pricks. Chase that Haitian dickhead down. This is what? Jolej. On ti ujede, vole. Demente. Dobrý. Zvládnu. Dělej nástupci. On ti ujede, vole. Dobrý, to zvládám. Kde byl? Dobrý, v klidu. Hotovo. To je pelechka mise. Jak jsem s tímhle mohl mít kurva problémy? Nebo jsem kurně ale tak vyspěl, že umím takhle hrát GTA Vice City, já fakt nevím. Jak jsem s tímhle mohl mít kurva problém, když to je úplně easy mise. Tak má tam svoje úskalí, ale vole. To je úplně v klidu mise. I live! Take heads! And it's all down to you. What is your name? Tommy. I see you soon, amigo, I think. To je polehká mise. Já se s tím mám mít kurevský problém. Já rozumím tomu a doufám, že mi zavolá Diaz, protože já nechci dělat Averyho, dneska rozhodně ne.
Vezmeme si tady motorku. Motorku, víš jako, Zidane. Onen Zidane. Oni. A chce uložit, to za prvé. To je můj jako hlavní duo. Dobrý. Telefon. Dobrý. Díaz, super. A tady ty jeho mise už jsem nedělal, po mi to prostě nikdy už nevím, jaký měl mise. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich. Hele lidi, mám hecnout Averyho nebo mám pasovat? Jako teď mi těžko odpovíte, ale já fakt nevím, ty vole, mám udělat toho Averyho? Mám udělat tu misi s těma letadílkama, budu mít to v krku, ty vole. Třeba ani misi s letadílkama zrovna nemá. Tady by tyšně možná plaša. Zas, vole. A, telefon, tak uděláme si telefon. To je super. Uděláme si telefon. No to jsem běžně čekal. Na telefon. Tak jo, dáme si telefonek. A, tam je ta motorka. Dáme si telefon a poté si dáme co? Asi už nic, pak už asi ukončím díl. To se dneska udělali hodně. Ale ty telefony, ten jsem totiž udělal jenom jeden. Telefon jsem udělal jenom ten první, takže tady ten taky nebudu znát. Ano, jeden telefon jsem udělal, takže nebudu vědět vůbec o co jde. Tím líp pro nás. Uhni, vole, uj. Dobrý, jsem tam, dobrý. Telefon je. Tady, aha. Jo, dobrý. Ale ten telefon si fakt nepamatuju. Nebo aspoň jsem ho ani nedělal. Where's the wife? My compliments on a job well done, Mr. Teal. My client was very pleased. I have more work for you. With a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone. A co to je za úkol? Car incident, jo? Car incident! Na car incident, ale potřebuji auto, vole. Dementi. Motorkový moc jako car incident neudělám. Zkusit to můžu, ale vole. Ale to se to úplně nepovede. Takže musíme teda do ní jako furt jako havarovat. Paní Dosnova. Čili budeme do něho narážet, to by mělo stačit. Ona musí někde narazit tak, že bude holset. Děláš prděl. To si děláš prděl. Jelej. On mi ujede, ona mi ujede. To stíhám. Ona jede za mnou, ona je piča. Ona je piča. Ona jede za mnou. Ona je fakt blbá. Proč jako jede za mnou? Mohlo bez klidu utéct. Má asi neví, že mám mapu, nebo... Když je ale fakt blbá. Proč vyjáš takovou točku trapnou? To je dement! Ale čekej, vole! To je pizda. Auto, ty vole, za všechny prachy.
Vůbec to nejede. Vůbec to nejede, ty vole. Co to je? Co to je? To je auto, jo? Toto je pre auto. Já jsem, vole, bůh srandy. Toto je auto. Ty vo... Ty vole. No dost. Jdeme dělat znova tu misi, vole. Já chci udělat. A první fail, dáme pánové, máme tady. Ty... Hej, ty to ne. Ne, Averyho ne. Ty vole, jsem mám narazil do Averyho. To nechci, vole, jeho misi ještě fakt nechci. Přijdeme asi v příštím díle, protože se ho chci zbavit. Toho dementa. Pak ho nemám rád. A už se blížíme do té fáze, když nás fakt budou čekat pořádné mise. Pokud se nepletu. Jedu já, vole. No to. Přeskočíme, vole, dám si kafe. My compliments on a job well done, Mr. Teal. My client was very pleased. I have more work. Ty vole, to je tak dement. Já jsem to viděl. Půjdem si auto. Půjdem si auto, ty mi půjdeš auto. Kubánec, vole, Kubánci. Já vás zase nemám rád, Kubánci. Tak. Hele. Co robíš, vole? Ano, žádné zbraně nepoužiju, ani moje baseballku nic. Teď se, vole, vylomil kolo, tyho, za jízdy. Teda kurevská mise. Oh my god! Ty vole! Mohli se i pomalejc. Neblba. Blondýna, co chceš? Kde, tu je, to dám. Oh my god. Není možné. Kolik to ještě chceš, že ženská je nabláznivá? Hej, to... Stůj. Oh my god! To už jí moc nechybí, ale mě taky ne. Au. Jdu obědu. Hej, vokči, učum. Ona pojede naproti mě. Potíž. Ona je pička blbá, že? A teď ona pojede vole tam. A ty mi pojedu jebe. OK. Takže telefon mám pěkně zhluboka seru. Nevím totiž, co jsem dělal špatně. Udělal jsem všechno, aby to vypadalo jakože. Ona si vyskočila z auta, co? To asi nemělo být v plánu. No, tak to je fail. Jako, jak jste měl udělat? Tak mě fakt zajímalo, jak jsem udělal, že to bude i tohletém. Nehoda. No co už, příště si dáme Diaze a to Averyho. Averyho asi jako prvního. A telefon buď udělám v screenu nebo v dalším díle taky. Prostě chci jít dál i v tom telefonu. Ale po té první misi toto je totální podpásovka. To bylo totální na kokot úkol. To bylo fakt marný. Je, pokud se vám tento díl líbil, dejte like, pokud nejdete dislike. Ale pokud ho dáte, napište důvod, proč jste ho dali. A uvidíme se u dalšího videa, tím teda čus.